Čusím se všechny, dneska už budeme z dalšího simulátoru s Martinem. Ahoj. Dneska lidi budeme sekat trávu. Je to divný, jo, sekat trávu v Minecraftu, chápem se, jo, sekačkou na trávu. Ale budeme dneska sekat trávu. Tady si můžeme vybrat ze různých sekaček ta trávu, jak už tady mu teďko na začátek máte takovou tak klasickou zadarmo, taková ta, že opravdu s ní musíte chodit, že to nemá žádný motorek. Pak tady je za 10 000 takováhle zlatá, ta už mám dokonce i dva bloky, momentálně teda široká, což je aspoň něco nice. A za 10 000, nebo za 100 000 je tady potom pětibloková diamantová, ta už má dokonce i takovýhle přídavný sekáče. Přesně tak. Jako pěkně, ale čekal jsem, že jich tady bude víc, nevadí. Nicméně, tady Martin rozbil kočárek na pro děti, jo. A ty jsi ho vzal? Ne, a víš co já s ním udělám, s tím kočárkem? Hele. Takhle to má být. Krása, no. Bože, no nicmé, mám tady samozřejmě další tři zóny, klasika. A mám tady, koukám, že jako místo jídla máme čokoládu, takže aspoň zase něco nový, jo. No, takže se to vrnem, klasika, pokud tady lidi bude, dejme tomu nějaký těch klasicky 800 lajků, bude to vážně super, takže tam ten like nezapomeňte hodit. A my už jdeme s Martinem, mám tady sekat zahradu. Ježiš, tak to je, kámo, divný. To je fakt divný, kámo. A jako instantně za to dostáváš peníze, což je zase na jednu stranu celkem dobrý, já se ti přiznám. Že nemusíš to zase někde prodávat. Teď si vem, kdyby tady byl ještě takovej ten traktor a ty by si fakt musel třeba s tou trávou tam dojet a vysypat to tam někde, jo. To už by nebylo moc jako příjemné. Jak to, kámo, že máš tolik peněz, kdy jsi to sakra sebral tolik prachů? Jak to, že to jede tak rychle? To je fakt nějaký zvláštní. Já jdu koupit vajíčka. Jak to, že má Martin o polovinu peněz víc jak já? Nebo o polovinu, o 100%, boha. Tak kup vajíčka. Je, kámo. Let's run. Kámo, hunger, už mám v řiti. A let's run, tak nic. To zamrzí. Jinak, by the way, potom, až to tady budeme takhle totálně jako hnusný, tak to můžeme samozřejmě resetovat, jo, tu lokaci. Takže pokud chceš, tak můžeš to resetovat. Já už si tady kupu taky první vajíčko. A... Kámo, yes! Luck. Jo. Mám krabíka zase. A já si koupím teda takhle tady čokoládu, protože už mám totálně v řidi hunger bar. A mám dát reset, nebo ho ty jsi ho dál, koukám. Já jsem ho nice. Dal reset. Tak nice. Hele, proč mi to přijde, že když jdeš prostě bokem, tak to dostáváš rychleji, ty prachy. Čím by to asi bylo? Jakože prostě to rychleji sekáš, nebo jako, jak to mám jako brát? Sekáš víc bloků samozřejmě. To je zmetkovina. A furt, jak to, že já mám kámo luck? A ty furt dostáváš více peněz? Jak mi tohoto jako vysvětlí to Let's lidi? Let's jump, pěkný. No prostě, to je easy, no. To je pořádně easy, teda jako koukám, no. Ještě jeden. Je. Dobře, no, takže Martin už má luck. Já mám všechny. No, já se jdu kupovat taky, hele, tak uvidíme, co dostanu já teďko. Luck, díky. Skvělý, to se hodí, že jo, prostě kdo by to nechtěl. Další lak, no, jo, super. Předím takový šťastný z toho laku a teď takový, no. Kámo, ať jdou do háje. Já jsem nedostal nic jiného než jenom lak. Já dám reset. Tohle je fakt jako divný. Nevím jako. Proč jsem sakra nedostal nic jiného, boha? Já mám nějaký blbej dojem, že Martin i vyhraje tenhle ten simulátor úplně totálně, protože Martin, jak si těch to vidíte, ten Martin získává prachu jak hovado. Já prostě nevím, jak on to dělá, on prostě běží, já taky běžím prostě šikmo, abych jako sbíral více těch bloků, ale prostě mi to tolik rychle nejede. Já nevím proč. Že tam máš nějaký cheaty? Ne. Já to vím. Ale já jdu další vajíčku, tak schválně, prosím, ať mám konečně ještě stěnu. Ne, mám ty štěstěny až moc. Konečně mám něco jiného. Let's run, děkuji. No. Ale myslím, že můžeme koupit už další zónu. Ježiš.
Bože můj, jo, jako klidně si ji kup, proč ne? Jako, je jasný, že u tohohle prostě Martin má instantně prostě štěstí u tohohle simulátoru a že bude jasný vítěz. Ne, tohle to úplně totálně jasný, jako. Já jsem o tomhle tom jako hádat ani nebudu, ale mě, já už jsem rezignoval hned, tyjo. Rezignoval. Protože jinak to nejde tady s tímhletím. A jako myslím, že tak to je možná nějakým ranem, protože čím seš rychlejší, tak tím to taky jde rychlejší, protože teďko taky mi teda přibývá více peněz trošku, ale no, je to nějak zase extra moc. Floor is made of floor. Cože? Dobře. OK, mám let's jump. He, můžeš mi říct, k čemu je tady tím simulátoru jump? Aby si mohl víc vyskočit, na, třeba na kopce. No, jasně, ale jako takový jak... jako k ničemu, když většinou jako tady máš, že budeš jenom chodit rovně, ne? Teda alespoň mi to tak přijde, já nevím, jako jo. Je to možný, no. Ale ne, mám 10 tyku, takže já už to kupu rovnou, kašlu to. Kup to, kolik to stojí, 2000, viď? 2500. Je a je to tady ten nalevo, a nová co tam tráva. Máš? Co tam je, jaká je tam tráva? Taková červená, jako je z nedru. A nejde to náhodou Netherward? Jo, nejde to Netherward. A vypadá Netherward. To, že tady jsme jako že na Marsu. Aha. OK. Takže why not, já jdu taky koupit teda tu další zónu už teda, abych měl teda peníze. Peníze, abych mohl. Jo, ty prachy se tady jdou mnohem jednodušeji. 25 000, 2500, OK, tak mám koupený. Ještě jsem si koupil... Já si jdu koupit mezi tím ještě novou sekačku. Jak to, že má tolik peněz? Ale Tongs. Vypadá to tady fakt jako pěkně, že to je fakt jako na Marsu, kámo. To vypadá jo, fakt no. Dobře. To vypadá fakt dobře. A vypadá to, že si ještě koupím dvě uncommon vajíčka. Okej. Okay. A no. Feeling lucky. To si děláš ze mě srandu. To je Martin dneska prostě jede, hele. A feeling lucky, na tak nic. Už jsem si říkal. To ten dneska jde jako pěkný, no, pěkný. Tak já se vydělám taky nějaké jako, ty prachy, Martin tady jede se zlatou sekačkou, takže ten má instantně náskok jak hovado. Takže je úplně totálně jasný, kdo to vyhraje, jo? No, ale jedna věc, která mě zaráží. No. Proč, jako, ono to fakt vypadá, že dostávám víc prachu než ty. Jako já nevím no, ale prostě si říkám, že to prostě je divný no. Ale jako v pohodě, jako mě vlastně problém nemám, jenom je to takový zvláštní tohle. Beru uncommon egg jo. Let's run, ok. Dobře. Další uncommon egg, ještě pak můžu jeden, když tak kdyby náhodou. Feeling lucky, dobře. A ještě poslední. Prosím, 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 dobře, feeling lucky, tak to nic no, tak aspoň mám teda ten feeling lucky. Protože se aspoň trošičku můžu teda vypořádat tady s Martinem, nebo nějak se mu vyrovnat, i když on má teda tu sekačku, která má na ty dva, že jo, takže to se mu moc jako nevyrovnám, co si budem. No ano, já si jdu koupit mezi tím další vajíčka a já myslím, kolik se co mi zbývá posledního. Já... Zbývá mi... dvě podle mě věci, ne? Jo, mám dvě, no, mě zbývají. Jakože, aspoň mi to teda trošku jede rychleji, takže já si myslím, že asi místo toho, aby si koupil vajíčka, tak si spíš koupím... Sekačku, nebo... Ale sedačku pasku. Ano, přesně tak. Jinak je celkem vtipný, že si nechal sedačku. Už se tě zvládl taky. Že si nechal tu sekačku tamhle vzadu. Já ji mám buknutou u toho východu, kámo. Jo, no jo, no. Ok, počkej, já si jdu koupit, ne, já si tu nezmrzinu, čokoládu chci, kámo, počkej, ne. Já se tam no, běž, no. Dobrý, tak, díky. Ok, mám to. A já si pak ještě koupím poslední vajíčko, uvidíme, prosím. Co ti chybí? Speed. Ten já mám takový den, že možná mám, to možná byl... ten ohnivej, co ho mám. Ty
která se jako, tady budeme asi jako hodně dlouho, předpokládám. Takže já jdu radši asi sekat. Jdeme vyzkoušet. Jdeme vyzkoušet. Tyhle tím město prostě ti došedeš. No jo, konečně. Tyhle ta nová sekačka je hodně dobrá, to se mi celkem líbí. To se mi celkem líbí, to už je velmi, velmi dobré. Tak ale to si už fakt děláš srandu, ne? Kámo, hele, už... No konečně! Už mám víc peněz jak ty teďko, hele, čuma to. Nice. A za chvilku. Jom, a Martin, sakra, no tak nic, no. Ano. Já bych se vůbec nedivil. No, jako kdybych to neříkal, Mňou. Že? Jak to pust... Ale čuma to, kámo, to jak, jak to děláš, boha? Já fakt nevím. Ty vole, oba dva máme stejný věci a ty dostáváš úplně dvakrát, tak kolik peněz mě přijde. Ale pojď. Já jsem s tím už srozuměnej od začátku, takže je mi to jedno. OK, hele, jdu koupit teda dalšího toho Uncommon Egga, poslední jedno vajíčko už jenom potřebuji. Už jenom čekám, jak těch komentářích pojedou, že mám hacky ty. Ale Martin má X-ray. No určitě, v této hře X-ray. To mi tak pomůže. Kámo, třikrát za sebou jsem teďko údaje dostal do Anděla, jo, jak si tak... Jo, jak... tam to RNG je prostě totálně... Nevím. Dobrý, už mám konečně toho koně, takže máme vlastně všechny a máme to doděláno. Kolik vůbec nám potřebujeme? 25 000, že jo, jsme říkali, myslím, že na novou zónu, že jo, ano. Jo, takže já si půjdu už ji koupit. A nebo to necháme na naše epizodu? Já bych to asi nechal na příště, protože aspoň lidi uvidějí, jak to Martin příště vyhraje. Já mám jakoby taky už 25 táců, takže v pohodě. No, dobře, Martin má 60 000, dobře. Potom se nebudeme určitě bavit. No, a já myslím, že tady to asi dneska lidi ukončíme. Tady s těma sekačkama. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. My se uvidíme příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus. Ahoj.